Dobrý den, já jsem Martina Štikarovská a ráda bych vám ukázala, jaké úkoly můžete zvládnout s tabulkou. Tak v první řadě je to vkládání obrázků, které bych chtěla připomenout. Tabulka dokáže jednotlivé obrázky nahrát přes sebe. Já si vložím z galerie jiný obrázek a jednoduše ho umístím přetažením do tabulky. Ještě připomínám, že označením tabulky můžeme také v horní liště změnit barvu výplně celé tabulky. Pokud potřebujete v hodinách skrýt žákům nějaké řešení, tak tabulka je k tomu ideální. Můžeme si totiž přidat stínování jednotlivých buněk, a to velice jednoduše. Stačí si totiž označit jednotlivou buňku nebo sloupec nebo celou tabulku a v rolovacím menu přidat stínování buňky. Pojďme si to tady ukázat na buňce, která ještě vystínovaná nebyla. Přidat stínování buňky. Potom ho můžeme jednoduše odebrat kliknutím na takzvanou pokličku a zase vrátit pomocí trojúhelníčku vlevo nahoře v konkrétní buňce. Tabulku můžete využít i k zápisu jednotlivých informací, například v jazycích, kdy doplňujeme takovéhle geometrické tvary a potom vlastně to můžeme využít k diskuzi. Při vytváření tajenky také využíváme nástroj tabulka. Já si rychle vložím malinkatou tabulku a ukážu vám, jak jednoduché to je takovéhle buňky odstranit. Například v tom druhém řádku vidíte, že je potřeba tam vložit mezeru. Označím si levým tlačítkem myši buňky, které chci odstranit, a podívám se do rolovacího menu, kde je odstranit buňky. Potom se mě vlastně tahleta tabulka takhle vykousne. Ve hře Piškvorky v matematice můžete také využít tabulku, ale pozor, pokud si budete chtít družstva označovat obrázky nebo nějakým tvarem, tak upozorňuji na to, že vlastně přetažením obrázku na tabulku vám způsobí, že vám vlastně zmizí ten příklad. Takže doporučuji velice jednoduše připravenou tabulku na piškvorky zdigitalizovat pomocí foťáčku digitalizace obrazovky, jednoduše udělat obdélníkový výřez nebo print screen části obrazovky první ikonou a umístit to na stránku v podstatě jako obrázek. Potom už stačí přetahovat po nastavení nekonečného klonovače obrázky do tabulky tak, jak žáci odpovídají správně, a můžete potom se vlastně i vrátit k jednotlivým příkladům. Dalším nápadem na aktivitu s využitím tabulky je dyslektická rozcvička a doporučuji žákům nejdříve zadat takovýhle návod, podle kterého budou postupovat. V podstatě je možné s tím pracovat i na čtverečkovaném papíru, i na interaktivní tabuli. Nejdříve je to v podstatě taková šifra, která se dá podle těchto kroků zaznamenat do tabulky, která je opět zdigitalizovaná. No a potom právě dyslektická rozcvička pro dyslektiky a zbytek třídy, aby rozeznávali pravou levou stranu, tak ta následuje, že si vlastně podle těchto šipek můžou žáci zacvičit. No a posledním nápadem, který jsem připravila tady do tohoto videa, je osmisměrka. Doporučuji opět připravenou tabulku zdigitalizovat, abyste mohli škrtat a viděli text, který se ukrývá i pod tou čarou. Nebo můžete jednotlivá slova vybarvovat. Děkuji za pozornost a připomínám, že více aktivit najdete v článku na mém blogu, který vidíte tady na poslední stránce prezentace.